Model Heidi mě zaujal, když jsem ho přidával na stránky. Velice krásně tvarovaný nůž. Pro mě by mohl být malinko větší, ale to by asi přestal splňovat ten hlavní účel. Tu skladnost, když to vezmete s tím pouzdrem, je to malinký ke skrytému nošení. Dá se to nosit jako VDC. Není k tomu žádný klips, nic, žádný upínací prvek. Líbí se mi ta tenká rukojeť a rozšířená čepel z D2. Karbonové střenky krásně odleskujou. Full tank. Je jako pevná náhrada zavídacího nože perfektní. Jen si musí majitel vyřešit to upnutí, ať už to je kamkoliv. On by se hodil do holinky třeba, do vyšší boty. Ale je spousta jiných různých míst, kde se dá takovejhle skladný nožík nosit.